A jak jste se rozhodl kandidovat? Že vy jste, že ho původně nechtěl kandidovat, nebo nebyl jste oznámený jako kandidát a najednou z ničeho nic Lubomír Zaorálek, kandidát na předsedu ČSSD? No, byl jsem oslovován z některých krajů, to je pravda, ale vlastně jsem to pořád odmítal. Ale je pravda, že jsem nad tím v poslední době uvažoval, dokonce jsem souhlasil předběžně s tím, že bych kandidoval na místopředsedu strany. No a měl jsem pořád dojem, že ten sjezd se zabývá přejmenováním, zabývá se novými barvami, ale prostě ta základní otázka strategie sociální demokracie do budoucna mi tedy připadá, že jasně vyložena nebyla. A zdá se mi, že náš čas je omezený, že je to docela situace, je vážná. Není to tak, že by v této chvíli jsme startovali a na to, abychom zásadně změnili ten způsob, jak jsme přítomni, tak bylo třeba vymyslet podle mě víc. Takže já jsem chtěl upozornit na to, že jestli chceme být součástí sociálních konfliktů v této zemi, tak to chce víc než to, co bylo předloženo. Důležitá otázka. Co to znamená to, že vy jste získal kolem 50 hlasů? To znamená, někdo by řekl, je ta strana rozpolcená, nebo část těch delegátů nechce Michala Šmardu. Znamená to, že to může přinést nějaké problémy, řekněme, do jednoty sociální demokracie? Tady nějaká zavilá nebo nějaká potěuchlá atmosféra není na tom sjezdu. A mně připadá, vlastně i s Michalem Šmardou jsme se o tom bavili, mně to připadá, že to vlastně, že má člověk pocit, že tohle je málo. Bavili jsme se o tom víckrát a zdá se mi, že se na to nereaguje. Že ten sjezd je také místo, aby se i o tomhle mluvilo. Takže ta debata tady nemusí být vždycky jenom hladká a harmonická, aby to média vnímala jako idylu. A mně to připadlo, že to, co se tady odehrálo, i podle toho, co mám na to reakce, tak mi to připadá, že to prostě ke sjezdu patří. Sjezd nemá být jenom PR-ová přehlídka. Dnes se to všechno tak vyvíjí a vidím to stále víc, že ty sjezdy jsou takovou vzornou přehlídkou toho, jak ta strana se prezentuje, jak je skvělé kondici. Ale já bych byl nerad, kdybychom se nechali nutit do toho, že je to všechno jenom takové představení. Rozumím. A vždycky v minulosti sociální demokratické sjezdy byly také jakýmisi střetnutími, kde jsme se bavili třeba i tvrdě. A pokud je to to, že máme jinou představu o tom, co máme dělat, tak je to v pořádku. Já bych byl rád, aby se sociální demokracie tohle uchovala. Že tady se opravdu mluví k věci. A že se mluví třeba i věci, které nejsou příjemné, protože jsou tady různé názory. Co by mělo být jiné? Co by ten předseda, v čem by měl být jiný? Nebo ta strana? Já se domnívám, že naší ambicí není stát se šestou stranou této koalice. Protože ta koalice dneska dělá věci, které ve mně dokonce vyvolávají hněv. Ale on říká, že tahle pětikoalice ne, že jo? On se od ní distancuje. Já jsem přesvědčen, že naše vystupování do této chvíle bylo velmi krotké. Že jsme byli vlastně téměř chváleni za to, jak jsme konstruktivní. A připadá mi, že některá vystoupení byla za hranou toho, co dokáží pochopit. Jako, to je sice pěkné, že jsme tedy střízliví v kritice, ale vzhledem k tomu, co se děje v té zemi, už to prostě neodpovídá. Protože nekompetence některých kroků vlády, jako to, že jde o veliké peníze, to, že to postihuje celou řadu lidí, to prostě dneska nedovoluje, abychom se tvářili jako Miliusové. Jako ta vláda dneska selhává v celé řadě oblastí. Mohu říct ministerstva, ve kterých mi připadají, že jsou podle mě nekompetentní. Mrzí mě, že předseda vlády to přehlíží. Předseda vlády neřeší a jde o stovky miliard. Takže mně se zdá, že už tady dneska není čas na to, abychom se tvářili, že jsme konstruktivní proti těm, kteří jsou extrémisté a podobně. Rozumím, tady je čas na to, abychom řekli, že tohle jsou věci, které poškozují lidi, za něž my tady a za jejich zájmy tady jsme. Má teda sociální demokracie vyjít do ulic třeba z odboráři, nebo ne? Myslíte něco jiného? Já nemyslím na to, že chci zítra do ulic. Mně jde o to, že mně připadá, že dostatečně i dokážeme popsat a vysvětlit to, co se děje. Já jsem se o to vlastně i v tom omezeném čase 10 minut pokusil. A kdyby měl víc prostoru, tak ukážu to na více příkladech. Jako to, že to někdo dokáže vylíčit, popsat, to je těžké. Na to potřebujete se v tom orientovat, ale to je taky naše role. My máme ty věci vysvětlovat, my máme umožnit lidem se v tom orientovat, potom máme říct, jaký máme plán s tím a co s tím chceme dělat. Ale to jsou všechno tyhle věci. Ale když rozumíte, nepřijdeme, to je tak trochu, že musíte vytahovat na světlo to, co není vidět. A tady je řada věcí, které nejsou vidět. A mě vadí, pokud opakujeme věci, které říkají jiní, ale nepřicházíme s tím, co mi někdy připadá dokonce, že můžeme říct jenom my. Protože vím dobře, že ti ostatní do toho nebudou mít chuť. Ale zase ve stručnosti, pro tu stranu znamená to něco, že předseda Šmarda těch hlasů vyhrál v prvním kole, ale přece jenom byste těch hlasů nezískal málo. Znamená to něco, že třeba se musí obávat něčeho, řekněme, v té straně, nebo je to pro něho signál, že by měl být razantnější.
celou dobu dávám přednost tomu, že se o tom bavíme, dokonce i s Michalem Šmardou jsme se dokonce o některých věcech bavili. A já jsem mu vlastně říkal, já proti tobě kandiduju, protože já mám dojem, že my se o tom bavíme, ale že to vlastně se nemění. A myslím si, že doufám, že tak bude i dál, pokud se dostanu do vedení strany, tak bude pokračovat tady tenhle rozhovor. On, Michal Šmarda, člověk, kterým se já dokážu bavit, že je vlastně schopen naslouchat. Tak to, že to nedělá podle mého, rozumíte, nechte to už jako na nás. Dobře. Jako ono tak bývá, jako, ale to, že můžeme pokračovat v tomhle rozhovoru a že to může být někdy i pře, já si myslím, že i tohle patří do života strany, která opravdu má nějaký život a které o něco jde. Poslední dotaz. Někteří delegáti vám vyčítali nebo vás nazývali tak trošku mužem minulosti. Mužem, který jakoby je spojený s těma minulýma vládama. Jak jste tohle vnímal? A co byste na tohle řekl? Že v tomhle se mnou budete souhlasit, že jo? V některých to bylo, v některých vystoupeních to bylo cítit. Že jeden z delegátů vás dokonce nazval, že jo, cvachem české politiky, což byl poměrně razantní útok. No jo, ale to je taková... To už řekl Alexander Vondra, už to bylo vytaženo asi 10krát, tak to mě spíš rozesmálo, protože to je jako takové opakování pořád stejného fóru. Ale já především bych odmítal to, že sociální demokracie je strana, která by se měla zase nějak moc omlouvat a stydět za svou minulost. Protože já bych vám tady mohl říkat, že byli jsme v různých sestavách, já jsem byl v sestavě Bohuslava Sobotky, dokonce potom nakonec jsem souhlasil, protože měl to Honza Hamáček po 2 letech té vlády Babišovi žádal, abych mu pomohl, tak jsem šel i tam. Ale dokonce i tady si uvědomuju, že jsme udělali řadu věcí, za které já vůbec se nestydím. A vždycky jsem to vnímal tak, že my tam máme skutečně nějakou docela zásadní roli. Pamatuju si, že nám dokonce i lidi říkali, on tam musí být někdo, kdo to hlídá, nebo Bůh ví, co se stane. Jako, to není tak, že jsme jenom selhali, protože jsme šli na kompromis s někým, kdo si to nezasloužil, nebo kdo by měl být pro sociální demokracii tabu. Ne, byl to kompromis od okamžiku, kdy Bohuslav Sobotka vzal ANO do vlády. Ale ten byl tehdy zajímavý proto, protože jsme díky tomu strašně moc věcí udělali. 80% našeho programu. Jako, to bylo snad nejúspěšnější prosazení programu sociální demokracie. A já se nebudu vás tady obtěžovat tím vyjmenováním, ale mně to prostě připadalo, že tohle té politické straně se vyplácelo. Vememe si jakýkoliv některý rezort. Já vám budu dokazovat, že vůbec nemáme se za co stydět. Já prostě nemám chuť říkat, že sociální demokracie byla strana, která něco. Většina těch ministrů dělala to, co měla, z hlediska toho, co bylo v programu a co jsme slíbili. Dobře. A já se tady vám teďka nebudu chlubit, ale rozhodně mi nepřipadá, že my máme začít velké omluvy, že jsme si dovolili být s Andrejem Babišem. Já jsem tady dneska řekl, ano, Andrej Babiš je problém, ale to je jeden z těch oligarchů, který do té politiky šel a díky tomu se o něm mluví. Ale mně připadá, že tahle země, ten její klientelistický kapitalismus je spojen s jinými jmény, která se tady šetří, o kterých se nemluví a které se prosadili právě teď. A o těch je ticho.